spisovatelka Karin Lednická a společně s ní třetí díl Šikmého kostela je se mnou ve studiu. Tak dobrý den. Dobrý den. Těšila jsem se na to, až přijdete a těšila jsem se na to, až se vás zeptám, když stojíte před Šikmým kostelem, kostelem svatého Petra, tam u vás. Máte pořád stejný pocit nebo se po těch třech románech něco změnilo? Před kostelem záleží na tom, jestli tam jsem sama, anebo jestli je to v plné sezóně, protože tam začalo jezdit spousta lidí a samozřejmě atmosféra toho místa, když kolem jsou zástupy návštěvníků, tak je jiná. Ale uvnitř mám pořád stejný pocit. Ten kostel je opravdu promodlený. Dá se to nějak vysvětlit, co to znamená promodlený kostel pro někoho, kdo třeba není věřící nebo. Ucítí, ucítí genia loci toho místa, opuštěného jinak vlastně. Uh, ano, jednoznačně. Promodlený je slovo, které minimálně já používám uh, pro uh, sakrální prostor, kde cítí to obrovskou energii všech těch lidí, kteří se tam modlili uh, ze spousty důvodů po spoustu let. A uh, když jste řekla genius locí, tak uh, bych řekla, že zůstává patrný uh, na celém území Staré Karviné pořád je to tam přítomné. Když si s vámi vyrazím autem do Karviné a z někdejšího Komenské ulice odbočíme na Zámeckou, budovu spořitelny nebo Larišu v zámek prý nahradili cedule? Uh, ano, nevím, jestli je tam už rovnou spořitelná, ale snad ano. Já jsem v tom trošičku ztratila přehled, protože už se na tom úplně přímo nepodílím. Ale ano, začali jsme s přáteli ze spolku Stalá Karvina před dvěma, třemi lety umístěvat do prostoru cedule, protože tím, jak přijížděli návštěvníci a ptali se, kde to je. Kde to bylo. Nebo kde to bylo. kde je to místo, o kterém se píše, že by ho chtěli vidět na vlastní oči a ono v tom splanírovaném území nejsou žádné body, podle kterých by se člověk jak mohl orientovat, tak proto tam jsou ty cedule. Hmm, ale vy se v tom spanírovaném území orientovat umíte, nejenom díky historii, ale vlastně i díky ovocným stromům v bývalých zahradách, ne? No, to taky ano, to je významná pomůcka, uh, protože když máte takovéto území, uh, kde vlastně domy byly vyhlazeny a musely být uh, opravdu splanírovány, zasypány základy, aby nebylo patrné, že tam někdy stály, tak ty ovocné stromy nebo ty městské aleje jsou uh, vlastně by mohly sloužit jako orientační bod. Kolik lidí chce dneska svoje město zpátky? Myslíte starou Karvinu? Mm -hmm. uh, já bych řekla, pokud se bavíme v takové té hypotetické rovině, tak bych řekla, že drtivá většina těch, kteří v něm žili, protože to město bylo krásné a žilo se v něm dobře. Lidé, co jsou pevně srostlí s místem, tak to město opustit nechtěli. Co vám říkali třeba starousedlíci o 90. letech? Nebo o 80. letech? Uh, to je, já bych se teda chytla těch devadesátek, protože už jsem si začala tvořit odpověď. Ono uh, uh, V devadesátých letech ten proces pokračoval, tehdy už samozřejmě z karviné zbývalo mnohem méně, ale ještě tam stále. Byly nějaké domy. A tady dám jeden příklad ze všechny. Krásná byla památkově chráněná, snad dokonce bývalého starosty Krůty na hlavní Komenského třídě. Ta jakýmsi zázrakem nebyla vůbec narušena pod dolováním. Bydleli v ní lidé a chtěli v ní zůstat, začali si ji opravovat a potom jednoho dne byla zbořena. Ze dne na den? No, vedl se jakýsi, pro, jakýsi proces úřední o to, aby neměla být zbořená, byla pro ní vyřizována památková ochrana, protože to byla opravdu krásná budova. No a potom najednou se přišlo na to, že no vlastně ano, takovýchto příběhů tam bylo více. Tahle ta vila byla trošku složitější případ, ale ze dne na den padl poslední finský domek a ten padl loni. Takže ono to opravdu stále pokračuje. Kultura k nám taky padl loni. Tak všichni kostel už asi nepadne. Možná taky díky to, vašemu to, to díky, díky vašemu příběhu. Co pak 90. léta? Ale vaši hrdinové se v té trilogii dostanou do let 45 až 1961. A když tak Přemýšlím o těch poválečných letech a o těch 50. letech. Co všechno jste měla na stole, když jste to psala? Kdyby na stole, na zemi. Pod stolem, <laughs> okolo stolu. Všude, všude. Náš dům se uh, při nejmenším v listinné podobě přesunul do 50. let a takhle jsme tam žili uplynulé dva roky. Uh, no, já vlastně. Uh, Teď, tak. Jsem, teď jsem se úplně zasekla, no nej, omlouvám já si, se. Já jako se vy... neumím vy... představit jako všech, celou tu škálu všech těch materiálů, protože když se podívám do Šikmého kostela 3, tak tam jsou historické reálné postavy, jsou tam projevy Klementa Gotvalda a tak dále, Antonín Zápotocký tam vystupuje, to tam rád, Tam museli u vás někde být i ty projevy, jestli jsou autentické tady. Ano, ty projevy jsou autentické, já se omlouvám teď za to zaváhání. <laughs> ano, všechny ty promluvy jsou autentické a já jsem zrovna u těch dvou zmíněných Tedy Klementa Gottwalda a Antonína Zápotockého měla poměrně dost širokou nabídku toho, co pronášeli. A vybírala jsem to, co mi přišlo, nejzajímavější. Třeba za všechno zmíním, ten mě opravdu pobavil, když Antonín Zápotocký na dní horníků recitoval Petra Bezruče, to muselo být opravdu velmi poutavé. Tak Petr Bezruč byl, postava, která byla docela zneužita že za, za minulého režimu nebo alespoň já to tak vnímám, protože já jsem v té době žila a ty básně jsem také musela recitovat. Všichni jsme je museli recitovat, <laughs> ano. Řekněte mi prosím něco o osudu Pátera Sobka z Petrovic. Páter Sobek je, někdo občas říká, to je takový sleský toufar, ale on to není sleský toufar, on je to páter Ludvík Sobek z Petrovic u Karviné, jehož osud je velmi podobný osudu Toufarovo a to je jedna z postav, u kterých je zřejmé, jak zahlazená historie Anblok působí i na to, jak jsou nazírány nebo připomínány významné osobnosti, protože Páter Sobek se stal opravdu obětí té doby, ve které žil. Já bych to tady asi nerozpitvávala úplně do podrobnosti, ale tím, jak to vyšetřování nikdy nebylo řádně dokončeno, tak samozřejmě se stalo to, co se stává vždy. V takovém případě začnou se tvořit různé mýty a na principu tiché pušty a sněhové koule vznikají někdy úplně bizarní historky a já si myslím, že společnost Ludvíku Sobkovi dluží to, aby jeho životní příběh byl upomenut v důstojné podobě, ne tedy v té bizarní. Řekněte mi pár bizarních historek. Vy jste musela tu kouli sněhovou rozbalit, abyste se dostala k té podstatě a oloupat vlastně všechny ty věci, které pravda nejsou. To muselo být docela složité, ne? No bylo to složité. Já jsem si po několik měsíců připadala jako investigativec, teda, novinář. <laughs> Protože měla jsem nabráno samozřejmě z archívů několika různých materiály, ale pořád v tom zbývala bílá místa. To je to nedokončené vyšetřování a některé věci mě byly divné a potom jsem slyšela takové ty právě mýty a ty různé verze toho příběhu, co se stalo a říkala jsem si u většiny z nich, že je to naprostý nesmysl, že takhle to být nemohlo, protože to naprosto neodpovídá osobnosti toho člověka. No a tak jsem začala pátrat. V Petrovicích ještě žijí lidé, kteří pátra a Subka osobně znali, protože k němu chodili do kostela. A bylo v některých případech poměrně dost obtížné e, přimět k tomu, aby o tom mluvili protože ten strach, e, já jsem si to nazvala zvykový strach, ono se to netýká jenom Petrovic, s tím jsem se setkala v mnoha Posude, tak se s tím setkáte úplně všude. no, no e, o tom nebudu mluvit, protože a teď si dosaďte důvody, já opravdu říkám tomu zvykový strach. A bylo to docela dost složité, ale myslím si, že nakonec jsem se dobrala tak blízko pravdě, jak je jenom možné samozřejmě za vydatné pomoci jednak historika Vojtěcha Vlčka a jednak za uh, pomoci uh, lidí z Petrovic, kteří mi ty střípky pomohli uh, Doskládat. My jsme narazili na to, že někteří lidé mluvit nechtějí. Vy jste říkala zvykový strach. Ano. To znamená, je to něco, co už by dávno mohli porušit, ale jde to z jejich rodiny, kde říkají, no radši, radši o tom nebudeme mluvit. Ono, ty události, o kterých se teď bavíme ve směs, jsou zážitky generace, která sama o sobě mluví jako o mlčící generaci, jo, která vyrůstala v takovém tom přesvědčení, že lepší je nic neříkat a nikoho se na nic neptat, protože to bylo bezpečnější. A tohle to zůstalo. Tohle je kořen toho zvykového strachu. V třetím dílu šikmého kostela se objevují neuvěřitelné postavy, s kterými já bych se docela ráda kamarádila. Třeba Ana Danielová. Že jo. Ta, ta, se mi tak, to, je, to je prostě, to je hmm. neuvěřitelné. Vlastně emancipovaná žena na tu dobu. Hmm. Tam jste taky musela hodně pátrat po tom reálném osudu, nebo to bylo přece jenom jednodušší? Tam to bylo, uh bylo to jednodušší, minimálně v emocionální rovině to bylo podstatně jednodušší, to pátrání. Já jsem na Anu Danielovou narazila v zápisech ze zasedání města Karviná, tedy rady města Karviná. Ty jste četla fakt úplně všechno. No jasně, to musím. <laughs> To musím, jak bych věděla, co si, o čem se tam bavili, kdybych to nečetla. No a ona mě tam z toho vyvstávala jako někdo, kdo tam vlastně vůbec nepatří, protože lidé tam budovali ty základy socialismu a plnili ty první plány a, a tak dále a tak dále. A mezi tím byla postava, která se zabývala tím, že tady jsou matky v nesnázích nebo že tady jsou podvyživené děti po válce a tak dále a tak dále. A byla urputná, ale v tom dobrém slova smyslu. Prostě stála si za svým a pořád se tam vkliňovala se svými požadavky do těch budovatelských záměrů a začalo mě strašně bavit. Uh... A říkala jsem si, že se na ní zkusím zaměřit hlouběji a uh, chtěla jsem vypátrat její rodinu, což bylo složité, protože Anna Danielová se narodila v Brně a její muž Vilam uh, se narodil v Ivanovicích. A já jsem měla k dispozici jenom uh, policejní odhlášku, to byla její poslední zmínka o ní uh, v Karvine, Jak se později ukázalo, byla tam chyba. A já jsem tedy pátrala, pátrala a nedařilo se mi. Až nakonec jsem si řekla, že když to nejde přes živé, tedy přes všechny ty možné útře, v řady a matriky, tak to zkusím z opačné strany a vzala jsem to přes hrob Danielových a poprosila jsem svoji kamarádku Lucii Endlicharovou, jestli by byla tak laskavá zašla na hřbitovní zprávu v Brně, jestli by byli ochotní předat můj dopis tomu, kdo platí ten hrob. No a tak jsem se propojila s rodinou Andy Danielové. Povedlo se. Když se podíváme na tu opačnou stranu spektra těch postav, vůbec jsem netušila, že Drahomír Kolder, který vlastně byl komunistickým funkcionářem a je známý jako jeden z autorů zvacího dopisu z roku 1968, že působil v Karviné. No on je e, náš rodák, tedy on je rodák z Hrušova, což je dneska část Ostravy. A Drahomír Kolder opravdu e, šel přes mrtvoli, v tomto případě to platí doslova. A ty začátky jeho kariéry byly velmi strmé, právě protože měl tak ostré lokty. A dodnes, když o něm mluvím s kýmkoliv, tak lidé říkají, ano, před tímhletím člověkem nás doma rodiče varovali a říkali pozdravit a utéct. Jo? Takže on kolem sebe opravdu šířil tady tuto atmosféru a musím říct, že on jako. Havíř ještě on byl velmi mladý, když vstoupil v pirá v 40. bylo 20 to byl 20letý kluk, ale opravdu přesně věděl, co má dělat a porušoval naprosto všechna pravidla, která se v Havířině mají dodržovat a platí to jako železný zákon té profese. A on je porušil. A tohle je první stupínek jeho politického vzestupu, politického vzestupu. Jsou tam skvělé postavy, fiktivní, ale věřím, že jste do nich vložila spoustu svých věcí nebo svých pocitů. A s těmi postavami v šikmém kostelu žijete 8 let, to je dlouhá doba. A když víte, že jim uděláte měnovou reformu, dělá to s váma něco? No, je no jde. Ono je to těžké, protože já píšu. Uh... Já tam s nimi musím být, já opravdu musím být jeden, jeden z nich, ono se to těžko popisuje, ale musím tam být s nimi a musím ty emoce prožívat, protože jinak bych to nemohla napsat. Jinak by se to nedalo, já bych to jinak neuměla. Takže když se chystám svým postavám a provést něco opravdu velmi zlého, ne tedy já, ale napsat to, co se stalo lidem v té době, tak je to pro mě opravdu velmi obtížné, protože já jsem v té nevýhodné pozici toho, kdo ví, co se stane. Oni to ještě nevědí. A tady tyhle ty krize jsem měla třeba ve druhém díle, to bylo velmi obtížné, když jsem mířila k okamžiku v lagru Lebensborn a kradení dětí, protože oni se opravdu ty děti kradly, tak tam jsem se sebou vedla několik týdnů disputaci, jestli jim to smím nebo nesmím udělat. Samozřejmě jsem v racionální rovině věděla, že musím, protože to chci napsat, aby se to vědělo a nezapomnělo. Ale tím, jak jsem na ně napojená, tak samozřejmě to pro mě bylo extrémně obtížné a podobné to bylo uh, třeba právě uh, s reformou v 53., protože jsem věděla, co se na ně řítí a co se jim stane, protože ono zdaleka nejde jenom o to, že se měnily peníze. A plakala jste někdy, když jste psala? Já jsem neplakací typ ke své velké lítosti. Já to neumím, já bych tak ráda uměla. A kdybych to uměla, tak bych nepochybně plakala. A tohle byly ty momenty, kdy to člověk radši celé vypne, aby se na chvíli prošel a nějak si jako udržel zdravý rozum? No já jsem uh opravdu nachodila u toho, to by mě docela zajímalo, škoda, že nemám žádnou statistiku, já myslím, že jsem možná obešla celou země kvůli, než jsem dopsala tu trilogii. <laughs> uh, protože já opravdu, třeba v loňském roce jsem měla životní rytmus takový, že jsem ráno k tomu sedla a psala jsem, dokud jsem nedopsala to, co jsem si řekla, že bych chtěla a potom jsem šla minimálně těch deset kiláků denně, jsem ostrým tempem nachodila, jednak abych si to utřídila v hlavě, to, co budu dělat zítra a jednak abych se sebe dostala ty emoci. Ta chůze na to funguje. A ještě jsou ti lidé s vámi? Jsou. A jak se to projevuje? Probleskávají mi hlavou. Je to vlastně, když 8 let takhle intenzivně s nějakými postavami. A navíc oni to nejsou fiktivní postavy v tom pravém slova smyslu, ale oni mají opravdu tisíce reálných uh, předobrazů. Takže mě teď, když ta knížka je venku, tak mi třeba dám příklad, jeden ze všechny. Uh, pamětník mi včera psal jeden, jehož část osudu je tam vložena do toho třetího dílu. On říká, já jsem se úplně mus... že to pro něho je velmi dojemné, když uh, vlastně narazil na ten příběh, který mi vyprávěl. A těch příběhů tam jsou tisíce. Zpěvačka Alžběta ve vysílání dopoledního radio, radiožurnálu. Ta věta, co víc se může stát, která tady teď zazněla úplně jako na závěr té písně, to je taky věta, která vyprovází vaše hrdiny v šikmém kostele. Co víc se může stát, co mi můžou udělat? Když jste všechno tohle absolvovala, přečetla jste spoustu materiálu, prošla jste spoustu osudu a mluvila jste se spoustou lidí, jak to změnilo vás? Velmi. Já se přiznám, že jsem ještě neměla čase nad tím ani pořádně zamyslet, ale intuitivně vnímám, že mě to změnilo možná až poznamenalo. Doufám, že ten posun se koná k lepšímu. Naučila jsem se uvažovat trochu jinak. Především jsem se zdokonalila v úmění nesoudit, snažit se pochopit. To je asi nejvýznamnější posun. Hm. Nějaký mystický zážitek během práce na šikmém kostele stal se? Ano, několikrát jsem měla pocit, že jsem se dotkla něčeho mnohem většího, než bych se předtím nadála. Ne... A můžeme o tom mluvit? Snad ano, snad mi nikdo nebude spílat, z těch, kterých se to týká. Mě třeba napadá chvíle, kdy jsem seděla v rodinném domku pátera Nogola, který už samozřejmě nežije a je jednou zase z významných skutečných postav třetího dílu. To byl taky další obdivuhodný člověk, který byl odsouzen na 10 let za vlasti zradu, protože to byl vlastně hlavní kurýr uh, mezi Prahou a Karvinskem všech těch zakázaných listin z té doby. A tak dostal těch deset let a já jsem samozřejmě studovala ty podklady, jak ve všech archívech dostupných zkrátka. A když jsem potom mluvila s jeho rodinou, protože to je pro mě důležité setkat se s rodinou, ať je toho člověka poznám i jako člověka, nejenom jako postavu z všelijakých protokolů. A seděli jsme tam, byli to úžasní, milí, skvělí lidé a samozřejmě došlo i tady na tu část životního příběhu Josefa Nogola. A Oni vlastně se vyjádřili, že neznají přesně okolnosti toho případu, toho vyšetřování, neznají ten rozsudek v přesném znění, protože jsme zase u toho nemluvme o tom. A no, možná si tím chráníme nějak své duševní zdraví nebo zbytky. Jistě, jistě. Já uh, mám proto hluboké pochopení, proto, proč to člověk dělá. To není v žádném případě zbabilost. Pokud to tak vyznělo, tak je dobře, že jsme to teď změnili. To není zbabilost, to je způsob, jak se s tím vypořádat. Hmm. A. Uh, Rodina Josefa Nogola mě vlastně poprosila, abych jim část toho přečetla, aby znali celé to znění toho rozsudku nebo těch protokolů. Já jsem jim to tedy přečítala z počítače, protože tam ty protokoly mám. A musím říct, že to byla atmosféra, která mě, nevím vlastně, neumím to popsat, jestli byla mystická, ale... Uh, seděli jsme v té stevnělé kuchyni a já jsem přečítala to, co říkal prokurátor před 70 lety a říkala jsem to lidem uh, o jejich uh, blízkém člověku. Jsme si celou dobu povídali. a musím říct, že jsem potom odjela a asi půl hodiny jsem uh, vlastně běhala a měla jsem pocit, že tohle, tohle emocionální dardu ze sebe jen tak nedostanu. Na Karvinském hřbitově stojí památník více než 200 obětem největšího důlního neštěstí v dolech Jindřich Hlubina a Jan Karel v roce 1894, kterým vlastně trilogie Šikmý kostel začíná prý není v dobrém stavu. To máte v správné informace je v tristním stavu. Chodíte tam? Chodím tam velmi pravidelně, já nejsem zdaleka jediná, tam je pořád plno svíček, protože rodiny těch zemřelých hodníků jsou tady samozřejmě a vědí, že tam je pohřben někdo jejich předek, takže tam zapalují svíčky, jsou tam i květiny. Ale vy jste někde se nechala slyšet, že byste ráda trošku pohnula s tím stavem celé té věci? no to já se nechávám slyšet už několik let zejména na všemožných institucích a úřadech, kde jsem orodovala fakt já nevím dva, tři roky a nesetkala jsem se s pochopením úspěchem, zkrátka nic se nedělo takže jsem se rozhodla, že to udělám sama, protože letos je kulaté výročí a přijde mi to opravdu nedůstojné protože tam na tom chybí kříž chybí tam cedule, která by člověku řekla proč tam vlastně ten památník stojí a a dost těch jmen už je tak opršených, že jsou nečitelná, což je určitě velmi vzdálené tomu, jak by měl vypadat památník 235 lidí. Proč vám na těch všech lidech, kteří někteří už dávno nejsou, tak strašně záleží? <laughs> protože protože jsem s nimi prostřednictvím té práce propojená, protože si umím představit, jaké to bylo. Jednak pro ně jaké to bylo pro jejich rodiny, jak těžké to potom měli. A přijde mi, že společnost by se měla starat o tady tyto věci. Já se možná ještě vrátím k těm reálným postavám, protože Viktor Košťál, předseda Karvinského národního výboru, jsem zjistila, že je možná muž, o kterém by stálo za to napsat úplně samostatnou knihu. No jejda, mě co to to je napadlo. Za mě to, naprosto neuvěřitelný. On vlastně, teď doufám, že mi rodina uh, Viktora Košťála odpustí, ale opravdu mě přijde jako uh, jakýsi Forrest Gump, protože to, co se dokázalo vměstnat do jednoho života Viktora Košťála, to je naprosto neobyčejný příběh. To je hollywoodský biják, bych až skoro řekla. Je, jenom ve stručnosti naznačíme. No, uh, uh, on se narodil v Ostravě, uh, vyučil se na Horníka a protože vstoupil do komunistické strany uh, v, v 20. letech to potom nebylo tak snadné s pracovním uplatněním, tak se odstěhoval do Berlína, kde sídlila sovětská společnost, která ho potom odvelila do Sovětského svazu, kde on budoval stanice metra moskevského, potom pomáhal na Dombase budovat doly a tak dále, protože byl opravdu špičkový expert, potom pomáhal rodu Pahlaví budovat iránské uhelné doly, no a potom se vrátil domů to nebudeme zabíhat, to ještě bychom se tady dostali k francouzské cizinecké legii, ale tento detail vynecháme, vrátíme se domů a potom nastoupil. Uh, s... V Karviné na dole Barbora a stal se vlastně druhým poválečným předsedou Národního výboru, protože byl součástí a hlavně mluvil perfektně rusky, že? Vzhledem k té praxi. Hodilo se. Hodilo se a uměl odbornou terminologii, takže se velmi hodilo. A Viktor Košťál je obdivuhodná osobnost, protože on ač ne Karvinák, tak se opravdu snažil to město zachránit. A bylo to až pro mě dojemné, protože jsem věděla, že se mu to nepodaří ale přesto všechno dělal vš neskutečné věci, opravdu orodoval, jezdil do Prahy e, orodovat za Karvinou, nicméně ono už bylo rozhodnuto a protože házel vidle do plánů něčích, třeba koldrových, e, tak potom na něho ušili takovou habaďůru, že na to zrezignoval. Stručně řečeno, byl to jeden z mnoha slušných lidí, kteří v roce 1946 odešli z politiky. Karin Lednická se mnou ve studiu, teď jsem se tak zaposlouchala do toho vašeho příběhu, nebo do příběhu tady tohohle pána, že vlastně přemýšlím o tom, že když se moderátor nechá vtáhnout od vypravěče, tak dobře, že neví, co bude dál, protože najednou prostě ho zaujme jeden příběh a když vy skončíte jako respondent, tak já jsem pořád ještě s tím pánem, ale najednou musím dělat svoji práci, je to pro mě těžké. Jste skvělá vypravěčka, Karin. Kde se to člověk naučí? Já nevím, jestli se to dá naučit. Uh, jo, teďkom jste mě zaskočila. No, protože všichni šikmý kostel jste překládala, dělala jste spoustu věcí, ale šikmý kostel je vlastně prvotina. Mm -hmm. Je. No, ale kde kde se člověk jako naučí takhle skvěle vyprávět příběhy? Má... Já nevím, já, já jsem... Posloucháním? To já nevím, já na to asi neumím odpovědět. Já, pro mě je ten vnitřní motor, že tohle to chci říct, tak dělám všechno, co umím, proto abych to řekla, abych přinesla to sdělení, které mi přijde důležité. A asi o tom neumím uvažovat v té racionální rovině, že musím si někde e, něco naučit. E, prostě dělám to, jak nejlíp umím. Prostě a tohle je výsledek. No. <laughs> v té věčné hře peníze nebo život volí nová doba ve vašem románu. Znovu peníze. Na lidech zase tak moc nezáleží. Změnila se ta doba? Oproti dnešku. Mm -hmm. <laughs> uh, tak samozřejmě tady nemáme monster procesy, jo aby to nevypadalo, že tady jdeme odezdi ke zdi, ale uh, mě až někdy. Uh, bavilo, když jsem právě četla ty zápisy po válečné rady města Karviná, jak lidé jsou pořád stejní. Ono ty kulisy se mění, ale máme tady prospěcháře, který upřednostňuje své vlastní zájmy. Máme tady někoho, kdo za první republiky byl opravdu člověk, až bych řekla vznešený, nicméně po roce 1945 začíná volat po co nejsilnějším lidově demokratickém duchu a tak dále. Vlastně všechny tyhle typy nacházíme i dnes, že? Karin, vy hodně jezdíte po přednáškách, teď kniha je hotová, další už nebude, jsem pochopila. Nebude. Šikmý kostel prostě končí v roce 1961 před neštěstím na dole Dukla, dál už ano. to pokračovat nebude. Co budete dělat? Jejda, no teď bych si potřebovala odpočinout, těším se na to, až si budu moci odpočinout a potom se pouštíme s českou televizí do doku dramatu o životické tragédii, na to se těším, protože mi to přijde velmi důležité, ono to vlastně navazuje na moji knížku o životicích a potom mám těch 300 besed a přednášek, na které jsem pozvaná, ano, to, a na to se těším velmi, pro mě je to taková vlastně odměna za tu spisovatelskou práci, která probíhá, takže sedím sama doma v kuchyni a mám vypnutý telefon i domovní zvonek a jsem 24 hodin sama, takže těším se na to setkávání s lidmi. Václav píše, dotkla se vaše rešerše nějakým způsobem i vaší vlastní rodiny. A druhý dotaz, asi velice častý, plánujete i další pokračování, to už jsme odpověděli. Tak pokračování ano, to je velice častý dotaz, ale uh, Šikmý je trilogie a u toho už to zůstane a ten důvod je naprosto jednoduchý. On je to románová kronika ztraceného města Karviná. A to město v 60. letech opravdu už víceméně přestávalo existovat. Samozřejmě, pořád tam žili lidé, už to byla ale jenom městská část Karviná dvě doly, což je součást toho <laughs> degradačního procesu. A vlastně skomírala, skomírala, takže tam už není moc o čem psát. Tohle to skončí opravdu, nebo skončilo tak. A dotklo se rešeršování nějakým způsobem i vaší vlastní rodiny? Ne úplně přímo, ale. A vy, vy jste z havířské rodiny, že? No, ano, a právě teď se hledám slova, jak to říct. Já, jestliže ta. Trilogie celá je vysvětluje vlastně něco, co není tak úplně známé nebo zřejmé, nebo je to překryto různými nepravdami a mýty. A já se snažím uh, ty věci uvádět na pravou míru. Uh, například takovou tu uh, pardon pitomost o tom, že havíř rovná se opilec, hmm. rváč a tak dále, to je naprostý nesmysl. Já chápu, odkud to pramení. Uh, a kdy to vzniklo hlavně, ale tohle není pravda, takže já v té knize, a to je to propojení k mým lidem, je říct, tohle není pravda, protože to uráží nejenom mě, uráží to moje blízké, uráží to strašnou spoustu dalších lidí. Řekněte, odkud to a kdy to vzniklo? Ono samozřejmě tenhle ten mítus uh, nebo jak to říct. Ono, on to není úplně mítus, ono to má pravdivý základ a já o tom píšu i v tom třetím díle šikmého kostela několikrát to píšu, protože když máte státní politiku, která volá po každém páru silných rukou, aby šlo narobat co nejvíce uhlí, tak nevyhnutelně dojde k tomu, že se vám na jednom místě nakumuluje obrovské množství mužů, kteří jsou někdy svobodní nebo přijedou bez rodiny a vzhledem k tomu, že jsou v prostředí, kde nemají žádné kořeny, rodinu, nic, tak jak se jejich život odvíjí v tom trojuholníku popisovaném šachta, ubytovna. Hospoda, protože nemají co jiného dělat. Ono se to takhle nabízí. A z podstaty věci, když je někdo, kdo žije tímhletím způsobem, tak je samozřejmě mnohem více vidět, než třeba můj dědeček, který si dal šichtě dvě, tři na spláchnutí prachu a šel domů věnovat se rodině. Hmm. Posluchačka z Frídecko-Místecka píše: Zdravím paní Karina, ráda bych se zeptala, zda se paní Lednická setkala i s nenávistnými reakcemi vůči své osobě. A já se jenom ptám: chcete tomu udílet energii tomuhle dotazu? Neboť možná spíš těm osobám, co? Uh, no, tak uh, těm osobám, já už jsem vlastně si to přetavila. Samozřejmě bylo spoustu nenávistných re reakcí, na které jsem si myslela, že jsem připravena, ale ta razance byla tak silná, že mě to velmi zaskočilo. Někdy mě to umlčilo, někdy mě to připravovalo odech. A potom jsem si řekla, že. Uh, se to pokusím obrátit ne proti sobě, ale ve svůj prospěch. Takže spousta těch nenávistných reakcí je taky zakomponovaná ve třetím dílu v pasážích věnovaných těm extrémním nacionalistům, protože odtud přicházely ty nejstrašnější útoky. Jak bylo těžké vlastně ty reálné postavy smíchat s těmi nereálnými, tak aby nebyl narušen vlastně děj a tok dějin? No to je, ano, tohle to bylo nesmírně obtížné, protože samozřejmě moje fiktivní postavy, když vstupují do interakce s těmi reálnými a je jich tam přes deset, tak jsem si musela velmi dobře promyslet, jak ty situace vystavím, aby moje fiktivní postava byla účastná, ale zároveň nebyla hybatelem toho děje. Takže tohle jsem probírala v hlavě na těch desetikilometrových kilometrových procházkách ostrých, jak to udělám. <laughs> Paní Karin Lednická, dneska hosta radiožurnálu. Děkuji za knihy, děkuji za vaši upřímnost, za sdílení. A ať se vám daří. Děkuji mnohokrát. Lucie výborná od mikrofonu přeje hezký den, ať se dneska daří i vám.